Schyluje se k válce míčů. Připravte se! Pozor! Jedem! A je po válce, tyjo. To bylo rychlý. Vítěz! No ten to ani nepostřeh, koukám. Tak a je po velký balonkový válce. Makáka. To bylo rychlý, viď? Jo, půl minuta. Ne, 10 sekund. Tak dole. To ti musím říct, to byl takový fofr, že jsem skoro suchý. Já jsem normálně skoro suchý. Já jsem normálně taky suchý, mě to cáklo trochu na nohy akorát. Ty to byl fofr, hele, jo.